Vážení přítomní, vážená kapelo, vážená Maškaro. Dnešní masovku již dostal svého konce a proto mi dovolte, než skutečným aktem ho ukončíme, ať ho také trochu zhodnotíme. Máme za to, že Laufer se ženou nás náměstí dobře prováděli a na nic a, nic a nikoho nevynechali. Turci, švarní to hoši, všem ku dobré náladě a radosti zatančili a zaspívali. Povidíci jistě čistou práci odvedli a žádný komín a kamna nevynechali. Věříme, že i Židé dobré kšefty udělali a hlavně nikým se ošidit nenechali. Slavění se snažili každé hospodí se s tému slámy darovat a dobrou podnost tak zachovat. Rasové jsme se také činili a všem nemocné správnou medicínou kusávit se snažili. I naše rozpustilé kobylky nás náměstím dobře táhly, až si z toho jedna uhnala snad zápal plic. Byla poctivá, moc nežrala, jen pila o to víc. A proto smutná chvíle teď nastává, když naše kobyla už dodělává. Táhla nás od radice přes celé náměstí až ke kašně, kde slavnostní akt bude jejím posledním. Až jí život ukončíme, tak její části dobře rozdělíme. Dobré vlasti u nás uchovejme a tak v dobré tradici pokračujme. Její hlavu a mozek dáme starostovi a členům zastupitelstva, aby město dobře spravovali a hlasu lidu naslouchali. Měli by se však dostat do stavu, aby řekli, nech to koňový, ten má větší hlavu. Hlapu všem, co přání svým žen, jsou hluší, ten dáme velké kobylí uši. Jejich oči pošleme asi do Prahy a odpovědí dáme, aby už konečně prohlédli, co všechno vytunulováno máme. Nozdry ať přijdí, ať mají nejvlídnější pro věci dobré, tím to přitivější. Její jazyk dáme občanům, kteří nevěří, že lež má krátké nohy, otravní nedělí, víno s vodou nemísilí, zuby silné bude ten vytrvalý potřebovat, kdo peníze pro blaho všech bude zajišťovat. Její kopita všem těm přijdou hod, do porozbitých cestách chodí a pláto nabírá si dobo. Její nohy komu nedáme, budeme je potřebovat, až autobusové linky zruší, či jízdné bude podražovat. Kůže hodí se všem, opasky se zařežem, životní úroveň snad utáhne. Její sice bylo jako plamen vždy ryzí. Rozdělíme ho všem ženám, tak jí láska služí v srdcích nikdy nevymyslí. Se jí z krásné hřívy bude košťat dost. Zametání před svým drahem pro každého příležitost. Její močový měchýř dáme těm, co jim chutná pití a sklenici neopustí, i když už v těle místa není. Krkovice darujeme těm mužům, kteří si myslí, že jsou nejlepší, vybraných vlastností, samé zásluhy, směrí a zatí. Její obsah hudatí, to je zázrak sám. Poslouží nám jako lům ke všem nečistotám. Maso ze zadních jít růžové, voděvé, prodáme u paní šéfové. Ze zbytku dobrého salámu naděláme a do trůpety jako nikdy si dáme. Bývá předek, když už zadek nemáme. Ten spolu s kliškou na guláš přidáme. Zrli vás všechny, chutna snad všem bude. Tomu zbal piva, nálada dobrá bude. Housa tak, ať rostou ženám všem, co oškubali slavněnému lému. Kdo raduje se a hodně skáče dnes, než nechce vyroste vysoký oves. Vážené publiku, závěrem děkuji všem, co nás doprovodili až sem. A že muzika hrála dobře dnes, zveme nás všechny 13. února do Vltavy na masopus a maškarní ples. Proti tomuto rozsudku
rukou není žádné odvolání. Podepsán sport dobrovolných hasičů Hortová. A tyko bylo kompletní. A vy, pane kolego, vezměte díru hrubosvou a poražte tu kobylu nebohou. Nechce.